Molto trepante. Mega epický dlouhý loading. Dobře, za to ti šulingy. Co se ještě obarva? Blue? Halu k vám. Zdraví ko. Ko, díky za swiftness guardian ko. Kde seš? Graveyard. Graveyard, jo. No, jsme neutralizovali. Jsem chtěl říct kvory. No, dobrý, to tady je taky. You lost the waterfall. Kvůli ne. Já vím. Počkejte. You've taken the graveyard. No, skoro. Kvůli točí, že bych vzal. Accelerating. Nemáš špatně. To je dobře. Z toho vidím, z toho stane kvůli. No, no, bacha. Já to lezu v té době. Oh. Ten nekro, ten je docela blbej nekro. No to je blbá, no to nemůžu. Ty protiš ještě. Vzal spír, ne? No, už jsem šel fírovat, to není blbá, ne? Mám ní. Ty králíc. Mám volenty jednu, to je ono, to je. Hmm, to je blbá, to je. Tak volonterik má výhodu, že snaží win bonus, když prohle. To chytrý. Tak jo, jsi to udělal schválně, abychom nebyli spolu zase. Jsi mi jedno znal vyhle pryč. Tě baví mě nějak zabíjet, ne? Ty vole, ty pryč. You've taken the graveyard. Go ahead, hit me. You lost the waterfall. Je tady ta blbá nekro. Co? Co dobré tu je? Jo. You've lost the quarry. The waterfall is yours. No ve se, ty vidím, on přesně. Já vím. Pojď. Jsi, to je stabilitový čas rád. Já vím. No. Tak je, wow. Já, taky jsem se mu zvednul. No. Oh shit. To je frér! To máš první další lidi. To je frér! Ty vole, jsi jsi jel. Haha! To je, to je. Neplatí.
Cesta do Benji, co dobrá věc. Cože? Ten Benji, co stojí dobrá věc. Je, jo. Škoda, nezbavilo mě to, toho Vengeus, než jsem tě zabil. Škoda. Můžeš jít k nám? Jo. Stojí, nemám čas. You've taken the graveyard. No, tady umřem. To ten Guardian je smrtelný. Ten Guardian je hodně dobrý od nás. To za čas pixel života se mě dát. Blbá nekro. No, no, zara vrátil k nám, bo. Tak jsi frajer. Takhle jdu. Tu máš tvory. Jau. Už jenom glory boost, ty jo. Tak jdu další. You've captured the quarry. You lost the quarry. It's a bit worried. Wow. Co to za vlastní? Stromové. No se nemá. To je to vyšší. Zajíčci. To je frér, ten Guardian. Jo. Má štít a meč. To jo, to je dobrá kombinace, štít a meč. Stejnou jako má Logan. You've taken the graveyard. Štíty dá prostě takový nesmrtelnost, no. Já vím, no. Myslím, že dvěma scepter něčím. Scepter... Si nepamatuju už. To jsme Your base is under attack. Chceš ataknout base? Jo, čím jenom to vrátím. Your base is under attack. The waterfall is yours. Bacha, za náma je Blood Warrior. Shit. Jsou bajdu. No. Tohle. To je, že musí všechno padat. No. Oh shit. To. Spíl do dva. No nic. I'm hurt. Zajít si. You've lost the quarry. Teď pokud je zabijen, tak to máme vyhraný. Počkej, abych je vzal asi postupně. Střel, jo. Wow. Bacha. To je ten mikro. Pryč. Můžu vás tu bubalu. Jo, se nevím. Vem si to men... ten tady u tebe. Jo, já mu. To, jsem mu down, už jsem byl down.
Ukaž to vzadu. Bacharek tobě. Pohod pálím. Dobrý. Kurát, jo? Jo. Co se bylo jmenovat? Hodíš mi tu ohnivou zeď? No. Díky. No jo, tím běžím prostě jenom tom mostním štít. Au. Shit, mě rozsekal. Haha, nej. Kupnu. Mám shotgun, jdu pryč. Chce healu teda. Dej mi zase zeď, prosím tě. Čiže můžu, díky. Wow, jsem down. Zvedám tě, zvedám. Chodí. Zvednul jsem tě. Měl jsem supply drop. Výborně. Svině. Shit, wow. Finušnul jsem. Podpálím. Na imunu. Má stabilitu. Čem prohrávat, to se moc hrajem, ty základy. Shit. Ok, to. Aha, ne, chytnu. Opa. To hodně, to bych tam dává. Shit. Oh, fuck. Můžeš mi hodit zeď? Jsem down. Ty vás mě nezved? Ne. Můžeš hodit zeď? Jo. Stanka? No jde, on byl tam dvě up. Já jsem to má vengeance. Co? Slepý. You've taken the graveyard. Vydrž a budou tady jenom dva. Já vím, má vengeance. No, no už je vrsvej. To je můj potion. You lost the water bowl. Mě tady právě zadržím a ten třetí od nás to může capovat, jo. Jdu mě tady body, ty jo. Musím to tomu nedaří. No, už jsem down, to už. Shit. Už se nezvednu si, jo. Asi ne. No, jsem dead. Shit. Tady to bylo dobrý, jak jsme tady drželi. Jo, dostal jsem hodně glory, když jsem prohrál. Jaký mám 13 killů, ty jo. A 11. Tady to bylo dobrý. Já se mi líbí, že když to prohraješ, ale prostě si dobře killoval a tady, tak máš hodně glory právě. Jo, to bylo dobrý. The waterfall is yours. Jo, tady zasnu.